Dobrý den všem, v tomto videu vás chci pozvat k přečtení článku na webu Život bez hranic s názvem Překonávání strachu vám dodá sebedůvěru. Jedním z nejdůležitějších faktorů úspěchu je odvaha. Opakem odvahy je strach, hlavní nepřítel úspěchu. Strach patří k těm nejnegativnějším pocitům, útočí a číhá všude, kdykoliv a bez ohlášení. Kazí úspěch, podkopává naděje a odrazuje od postupu vpřed. Na cestě k vašim cílům vás často přepadne strach. Dopředu s tím počítejte. Chcete-li se dozvědět, jak se vypořádat se strachem, klikněte na odkaz pod videem a přečtěte si článek. Nezapomeňte také sdílet tento článek se svými přáteli. Pěkný den!